Zdárecli, tady jsou zase Vyduněnci a vás vítám u našeho dalšího videa. Nedávno jsem točil video na Warframe a slíbil jsem, že budou nějaká tematická videa a teď nastal ten čas. Na jednoho z nejsilnějších Warframeů, protože si myslím, že je to základ, jo. Když vlastně vám chci tu hru nějak prodat, musím vám ukázat, co jako je na ní to nejsilnějšího. Toto je Warframe, který se jmenuje Octavia. Je to v Primu verze, je úplně jedno, jestli máte v Primu nebo ne. Je v Primu se jako sežene líp než normální samozřejmě. A my si ukážeme na třeba Juggernautech 105 level, který jsou asi jedny z nejsilnějších jakože enemy, co vůbec se dají spořídit tady, nebo jako co já můžu spamnout. Co vlastně dokáže? Tak, já si udělám neviditelnost, což je buff takovej, to vám pak všechno vysvětlím, jak se dělá, nebojte se. A ukážu vám jenom, co vlastně umí, jo. Tak, já skočím takhle, se mě neotravujou. Jak vidíte, enemy si mě vůbec nevšímají, mlátějí do mého decoinu, ale ten damage, který dávají tomu decoinu, dostávají zpět dvojnásobně navýšený, bez jakéhokoliv power strength modu. Já můžu být klidně neviditelný a nevšímají si mě, jo. Což asi pochopíte, že na defense mise nebo tak něco je to naprostá paráda. Tyhle Juggernauti mají opravdu hodně armoru, takže chvilku vydrží, jo. Ale i tak jsou opravdu, je to velmi silná abilita prostě, jo. Vidíte, bouchli do něj a damage se zvyšuje. Bouchli do něj, zase damage zvyšuje. Když tomu kásnu štyrku, zvojnásobím tomu ještě jednou damage. A range tomu, dosah tomu zvýším hodně, jo. Většinou se vás nevšímají, protože jsou zavedené prázdněný decoinem, ale jak vidíte, občas nějakou ránu dostanu. Au, jsem nečekal. To jsem nečekal. Nevadí. Jde o to, že prostě tady ten frame je na defend úplně nejlepší, nebo na survival, a vy nedokážete vlastně de facto ten survival nebo defend prohrát. Survival možná, že budete mít problém s live supportem, pokud tam nebudete mít v týmu Necrose, ale v týmu, kde je třeba Necrose na drop, na farm vlastně, a plus nějaký jiný, jakože, nám ukážu, plus nějaký ještě třeba pár hráčů, tak jim můžete neskutečně nabustovat věci. Já vám teď ukážu, jak vlastně fungují všechny její ability. Nechám to pauzí, aby to nevybralo, jak to. Je to jednoduché, jo? To je můj dron, toho si nevšimejte. Takže, v první řadě vám ukážu boosty, jo? Má totiž nějaký jako boosty, nebo buffy bych řekl, a ukážu vám, jak je to celé na trojce. Trojka toho dělá fakt hodně. Teď vám ukážu, jak tím dávám damage s nedoexpenou somou. Vidíte, že nic moc, ale kásnu si trojku, postupným střílením ji dám na 100%. A vidíte, že tady nahoře vpravo se mi ukazuje jakože nějaký boost damage, jo. Na něch to opravdu moc znát není ta, já mu něco jediného, co je do expandí, aby to bylo znát vůbec. Na ty nedoexpandí zbraní to fakt cítit moc není, vemu třeba Supravandal, ta má docela sílu. Takže normálně berem kolik? Normálně neberem skoro nic, to asi opět nebude moc velký rozdíl teda. Nabustujem to, tak. Klikáním to na 100%. 34%, to se já nemám power strike mody, no. Ale i tak. Už dávám žlutý čísla a už je to vidět. Vy je to ale hodně znáte na melee damage. Mám to až na taky 34%, ale 34% z několika tisíc už je znát. Takže boosty různé. Pak je tady nějaký boost, který je i na jumpy, já přesně nevím, jak funguje. Jakože z rychlosti jumpu nebo tak, nevím. Potom samozřejmě čím víc kraučujete, jakože skrčujete se a to, tak se zneviditelníte na 30 vteřin. Nezávisle na době trvání vaší ability, jo? Potom je tady čtyřka, která mi plus ještě Titan buff a vlastně si můžu dohromady navýšit damage jako kráva, protože čtyřka působí boost jako takový 34%, nebo kolik, 40, teď jsem jistý, jo, 40, a 34% vlastně ještě trojka.
Je to nejdůležitější. Toto je bez jakéhokoliv power strength modu. Bez jakéhokoliv navýšení jako steel abilit. Což je hodně znát. Potom tady máme jednu skvělou abilitu, což je jednička, která hodí takovýhle decoin. Když nebudu mít ty pauzlí, půjdou po něm, jste viděli. Ale jaký damage died, ten se zdvojnásobí a dostane ho nepřítel, nebo enemy. K tomu můžete dát čtyřku, která mu ještě navýší damage. A taky dosah. K tomu můžete dát ještě dvojku, což je decoin, který se pohybuje, ale on ho nabere a bude s ním jezdit. Tady nejsou enemy, takže bude stát na místě, jo. No, možná, že ne. Ale takhle jezdí dost na random a jezdí většinou tam, kde jsou enemy, jo. Ale můžete mít augment, teď nevím, jak se jmenuje, to se omlouvám. Nicméně není problém to najít, který vám ho umožní ovládat a třeba říct, hele, sem přijeď a on je tady okamžitě, je tady fakt rychle, jo. A asi chápete, proč je tento Warframe tak silný, ale přece jenom politiku to ukážeme na nějaké třeba defend misi. Já nevím, jestli to budu stříhat nebo ne, ten přechod asi je rychlej, to nemá smysl, že jo. No. Kdybychom to mohli vyzkoušet, už vím. Co je vlastně dobrýho na té jedničce, je to, že vlastně on nemá limit, jo? Když tam budou malý levely, sice dají mu malý poškození, ale stačí to na jejich zabití. Pokud tam budou velký silný levely, tak ty dávají poškození jako kráva, který se opět dvojnásobí ale, a dá bomby jako kráva. Takže vlastně vy s tou jedničkou v kombinaci třeba se čtyřkou dokážete opravdu zabít jakýkoliv levely a nemáte jako žádný problém. Já si hodím nějakou manu na start, jenom takhle chce. Tak. Tady je defend, normálně si ho prostě všímají tohle, chtějí to zničit, jo. Ale vlastně tady to není jedno, protože já sem hodím takhle jedničku, čtyřku a buď to se zranitelním, nebo se můžu skočit někam mimo. A teď se jenom budu koukat, jak umírají. Vidíte, bouchlo do toho a najednou se damage zvýšil. A takhle to bude furt. Tak, Octavia si na to zatancuje. A vidíte? Na, hotovo. Octavia se vám v podstatě vyxp velice rychle sama, ta je prostě přehnaná svině, jo, opravdu. Je to opravdu nejsilnější asi a vedle, jedno ať takhle tady vidíme. Plus vlastně, když vám hraje jakákoliv hudba, tak se vám každou vteřinu obnovuje jedna mana. Takže když máte slušný duration, tak vlastně nemusíte ani zvídat manu, ani dělat žádný support many, nic takovýho. Nejenom vám, ale i celému týmu. Stejně jako všechny boosty platí pro celý tým, pokud vidí, jak ho nakástovat ten boost, jo? Ten buff na té trojce. No a kdyby mě přeci jen potravovali, tak hodíme trojku. A stakujeme si Invisible. A je to. Můžu tady stát. Budu si ji třeba vyhodnit, to je jedno. Prostě opravdu tady není co jako ty... Tak já nemůžu říct nic, co jako bych Octavii nějak dokázal vyčíst, nebo co říct. Nejvíčíst, prostě něco špatného, nebo ona nemá nic špatného. To je ten problém, jo. Prostě tady to je... Jasně, asi na exterminace taky by to šlo, ale nevyužijte to tak přeci jenom, jo. Je to fakt na mise, kde jich je hromada a dokážete jak sebe buď... Pardon, dokážete jak sebe buď natáhnout, nebo jakože jsou tam, jakože k něčemu jdou. Že survival hodně, může to být perfektní pro defense, samozřejmě to asi nejlepší, fakt je to nejlepší na defense, ale survival s ním vládáte úplně stejně, protože tam je hromada a opět vám jdou k tomu vašemu decoinu. A jsem jí poprvé udělal, takhle jsem viděl, jak to funguje, jak jsem se hromadě tady smál. Říkám prostě, to je přehnaný, jo. Občas se můžu vystřelit, aby se řeklo. No, děláme si 5 wave. A možná, že ani ne. Ukážeme vám spíš, jak to bude fungovat. Aby fungoval tak, jak chcete, jo. Teďko odejdeme a ukážu vám, jak si vlastně ability nastavit a jaký udělat na ně build, protože tady to není tak jednoduchý. U většiny Warframeů si uděláte build a tím to končí, jo. Tady je to malinko složitější. V první řadě build. Hele, já mám takový, dále by se říct, že hybridní na všechno, jo? Mám tady jedinej mod, někde snad tady jedinej 15% ability strange, to mi stačí. Na zatím, co jsem zkoušel každý level. Pro mě je důležitý duration, abych vlastně,
co nejdůle vydržel, že jo. Já tady mám klasický durež, jo, mám tady Primate Continuity, mám tady Argo Reach, jo, a to je vlastně všechno, jo, to je všechno. A mám tady Energy Siphon jako auru, i když to je celkem hovnu, ale aspoň trošku mi to pomáhá. No a vlastně celkově vám jde o to, abyste udělali co největší duration. Armor moc nemusíte, energie jako jo, ale taky to není nějak extra nutný. Já přemýšlím, že ji vyhodím na tam něco lepšího, jenže já tady nemám nic už z continuity, teda nic už tady nemám jako na duration. Vlastně už nevím, co bych tam měl kromě toho nacpa, možná spray, že by se trochu hejbala, ale efektivitu nepotřebujete moc, protože potom tam se vám dost obnovuje, když taky by to nebylo úplně k zahození, ale zase na úkor toho, že vyhodím manu, je to nesmysl. No a z takhle už nechám, možná pak dám ještě něco sem a udělám nějaké. Tohle je, ona je bez formy, takhle jak je, to je základní build bez jakýhokoliv boostu, jediné co je tam je Orokin reaktor. No a to už tak nějak o něčem svědčí, že jo, co si budem. No, ale co je pro vás nejdůležitější, je tady Mandachor, což je skladba vaší hudby. Jak se máte noty. A to pauznu. Ale jak s tímhle tím pracovat? No vlastně velice jednoduše, vy se musíte, v defaultu tady budete mít něco úplně jiného, jo. A vy se musíte pokusit, abyste jak měli co nejvíc not v každé barvě. Proč? No protože vlastně to, jak hudba hraje často, vám ovlivňuje vlastně vaší jako damage a všechno možné a hlavně casty. Tyto noty dole ovlivňují právě že trojku boosty, jo, ty vlastně ty, abyste se rychle. Když tady máte pár not, tak se musíte pak tím kraučováním trefovat, nebo tím střílením, do toho rytmu, což je blbost. To je pro vás jeden smysl. Takže nasáháte sem co nejvíc not a zjistíte, že najednou stačí vám rychle posledně mačkat klávesu, kterou chcete prostě, ať už je to střílení, ať už je to jump, ať už je to kraušování pro neviditelnost. A vlastně nemáte žádný problém. Ale je tady ještě jeden problém, já vám to ukážu, momentík. Já jsem tam, nevím kde se sakra, ale já dám default, jo? V defaultu to vypadá nějak takhle. Co já tam za problém? Musíli byste crouch, až tady crouch, až tady crouch. Jo, řeknete si OK, tak to předěláme. Ale zjistíte, že vám to, za pár not vám to napíše tohle, že prostě nemůžete. Co teď? No. Vy můžete dokonce dát si sem, když to udělání takhle. Potom je ručně naklikáte, že jedu nahoru, jedu dolů, jedu nahoru, jedu dolů, jedu nahoru, jedu dolů a pak to nevadí. Tady jsem udělal pár random not a bubny jsem udělal samozřejmě co nejvíc to šlo, protože ty vám dávají každá nota, takhle vlastně nahoru dolů. Tady jsem dal pár random, ta dvojka je jako dobrá, ale já ji až tak moc nepoužívám. To je ten jako, že vám s tím výkonem jezdí, což je dobrý třeba v exterminace, ale není to dobrý na defendu. Takže za mě stačí pár not. Důležitá je jednička, ta vám dává, každá nota je vlastně hit, tím damagem, co nasbírala vaše jednička. A je to vlastně na, jak se to jmenuje, metal, nevím tam číst. Takže vlastně každá nota vám dá ten damage, který nasbírá těm enemy. Takže jo, a najednou vidíte, 300, 1000, a to je pak, jsou pak bomby a kráva. Kdybyste jo chtěli, tak si můžete dát třeba i nějaký jiný mise, nějaký melodie, které už tady jsou. Je to efektní, je to fakt hustý, jo, prostě. Že jako už jsou tam lidé, kteří by se dali takhle jako normálně celkem použít, jo. Ale vy můžete znát nějaký jako výdaj, který si můžete koupit. Doufám, že to bude, když jsem slumil ty zvuky, sakra. A tam vlastně jenom vy nepotřebujete úplně slyšet, že jo, hudbu jako takovou. Jde o to, že tohle je opravdu věc, která se vám může hodit. A vlastně, jak bych to řekl, je to prostě tak jakože, čím víc not, tak tím víc samozřejmě damage, tím víc bezproblémový cast všech možných. Oh. A boostů, buffů takhle. To jsem zapomněl. Pozor, vy tady si můžete ale i vaší třeba basy, když je tam nastaváte nějak hnusně, ale jsou efektní, tak ji můžete stlumit. Ale to neznamená, že nehrajou. Normálně je používáte, ten frame jak využívá, jenom stlumíte její zvuk.
Ale ve hře jako oni fungují furt stejně, jo, takže super. No a co vlastně dál o ní říct? Ale o ní asi už neřekneme toho moc, protože tohle je celé. Víte prostě, že si máte dát dobu trvání vašich schopností, dáte co nejvíc not, a pak si vlastně můžete sedět a nudit se na levelech 150. Jo, je to fakt nejsilnější frame, nicméně její gameplay není pro každýho, je trošku nudnější, ale já to mám rád, já si ho prostě občas rád zamachruji tím, že si jen tak řepnu na prdel a killím to tam, jo. Nejlepší samozřejmě je to v solu, protože hodně hráčů na to nespoléhá a vaše enemy budou zabíjet dřív, než dojdou k vašemu nějakýmu, jak bych to řekl, k tomu decoinu a nazbírá tím pádem damage pro další kástění. Takže ve skupině je to dobrý support a pokud hráči vědí, jak s ní hrát, je to i největší DPSko. No, a tím bych to asi uzavřel. Uvidíme se u dalšího videa. Napište mi, jestli byste chtěli nějakého konkrétního Warframe, nebo jestli vás zajímá něco o té hře jako takové. Nebo chcete nějaký livestream, no problém. Čau.